takže kdokoliv z vás, co jste tady, můžete přispět. A jsem rád, že během té chvilinky, co jsem stihl mluvit, tak ta pokladnička zase o něco víc nabyla těmi korunami. A my můžeme dál zase pomáhat dětem. A taky jsem rád, že tady nejsme ani poprvé u vás a doufám, že ani naposled, že sem k vám zase někdy zavítáme. www.nakuledětem.cz na naše sociální sítě, jako je Facebook a Instagram, kde máte nejenom fotky z jednotlivých dnů, ale zároveň takové krátké texty, kde je popsané, kudy jsme projížděli, kde jsme zastavovali. Pokud vidíte naše doprovodné auto, je to takový Peugeot, blikající, tak za ním už uvidíte Josefa Zimovčáka na vysokém kole, za ním je ten Martin Petrus, který taky je na vysokém kole, za ním je už na cyklistů, které dnes odhledujeme, který se na další etapu. Pan Zimovčák trošku jako slalom, snad konečně taky spokojený. Ale vítejte, jsem rád, že se vás od rána sešlo tolik, hlavně, že je tady tak obrovské množství dětí, pro které to všechno děláme. To už máš teda hodně mnoha. Máme tady dvě vysoké kola. Určitě to není zvládá problémata, potom Martin Petrus nebo Tomáš Měsíček. S kolem nikam nedostane, protože už tam na něj stojí velká prostě. Účastnit této dobročinné akce a přispět svým dílem. A jenom říct si, je to třetí ročník, do kterého jsme se jako město zapojili a doufám, že tuto krásnou akci budeme podporovat i nadále a budeme moci pár kilometrů ujet i s vámi. Takže za to velký dík panu Zimovčákovi a ať se nám dnešní den všem vydaří, aby nám i to počasí bylo nakloněno a díky za to, že jste v takovém počtu přišli. Hezké ráno, hezké dopoledne, milí sportovní přátelé, kamarádi, děti, milí pane starosto, všichni zde přítomní. Vítám nové účastníky v Trastorčíku jako dětem, to znamená, je to pátá etapa. A dovolte, abych, samozřejmě já jsem byl tady ve škole, pane starosto, spousta dětí znám. Tak se na mě dívali a jeden dokonce říkal, je to opravdu on? Ano, jsem to skutečně já na vysokém kole. Takže dovolte, abych vašemu městu předal další certifikát na našem vodu Josefa Zimovčáka v tomto provedení. A tu pane starostovi všechno, takovou speciální plaketku, která to můžeme připomínat, dokonce oni to všichni ví, ona má životnost 400 roků, než se rozbije. Takže budeme rádi, když to partnerství bude pokračovat nejenom dneska, i další roky, a budu se těšit, že to všechno, co se řekneme, bude platit. A
Jsem rád, že jste v tom našem dresu, protože jste výborný cyklista potapěč. To všechno už o vás víme. A děkujeme. Samozřejmě dětem, byli úžasní. Tak já ještě jednou moc díky a tak to předám symbolicky panu Zimovčákovi ještě dar našeho města. Díky za to, že jste tady a velkou podporu máte v nás. Tak já všem třem pánům děkuju. Panu starostovi, panu místostarostovi za to, že tady u vás můžeme být. Taky, že je tady taková hromada dětí, protože nám to opravdu udělalo radost. Necháme chvilinku cyklisty občerstvit, odpočinout si a myslím si, že za pár okamžiků budeme opět vyrážet na další zastávku. Kdo se budete chtít ještě podívat, případně na to vysoké kolo, Tomáš to tady s ním projíždí, takže se na to můžete kouknout. Jak jsem říkal, s jeho strejdou ty kola vyrábí a o tom kole vám opravdu schopný říct hromadu věcí. Ještě využiju toho, že pana Perka máme mezi námi a rovnou teda poprosím o pár slov tady u vás v Moravských Budějovicích. Děkuju, milí děti. Vy už chodíte do školy nebo ještě ne? Do školky. Tak je nejvyšší čas, abyste začali jezdit taky na kolách, ale ne na těch vysokých. Ale jezděte jedině v helmě. Nesmí nikdo vlíst na kolo bez helmy. Fakt, nebo si uděláte vošklivý úraz a rodiče z toho budou moc smutní. Máte celý život před sebou, tak si ho neskažte a užijte si ho krásně ježdění na kole a přeju vám, abyste jednou s našima následovníkama mohli taky takovouhle tůl, jako jezdíme my. Já jenom bych chtěl děti říct, abyste věděli, kdo k vám mluvil, tak je to naše osobnost velká v rámci kardiologie, je to pan profesor Pirk. Takže i tímto moc děkuji, že se této akce zúčastňuje, že zavítal do Moravských Budějovic, protože je nám to velkou ctí, že do Moravských Budějovic zavítají takové osobnosti, jako jste. Díky. Já děkuju. Podívám se, přátelé, v kolik je odjezd, protože si myslím, že pomalu, ale jistě se k tomu odjezdu blížíme a vzhledem k tomu, že je potřeba, abychom opravdu odjížděli skoro na minutu přesně, protože ty trasy jsou naplánované. Tak mějte chvilinku. Jsme rádi, že nás doprovází, že se starají o to, abychom jeli bezpečně a abychom dojeli bezpečně, musíme i my dodržovat nastavená pravidla. Je nás dneska kolem 50, ale počítám, že během dne budou cyklisté přibývat, takže prosím, dodržujte ta pravidla, ať jedeme bezpečně a ve zdraví dojedeme. To červený. Zároveň tam nikdo bez střelby, je spousta lidí. Je mi líto, pokud nemáte střelbu, skutečně nemůžete jít s pelotonou, je to nepřekročitelná podmínka vybavení cyklotur pelotonu. Je mi líto, pokud nemáte, prostě musíte jít buď za autem nebo příště. Děkuji za pochopení. Slapem, jeden.